No a druhá věc je, že po tomhletom období toho modelingu ty jsi i hrála ve filmech, že jo? Což teda je trend, který zůstává do dneška taky. Jo, Že modelky hrají, oni hrají krasavice v těch filmech většinou. No zrovna, když Hollywood potřebuje krasavicu, tak ovšem, a hlavně mrtvou krasavicu, tak hned jdou pro modelky. No tak na mrtvou krasavici je modelka ideální. Že? Jo. Já vím, furt jsem dostávala takový role mrtvý krasavice. Jo, opravdu? Jo, a ještě někdy to byly třeba mrtvý krasavice z Outer Space, jak se řekne. Z čeho? Třeba ani nebyly ze Země. Já z Aerospace, jako z vesmíru. Jakože ani nebyly human. Jakože to nebyly lidi ani. Že to nebyly lidi, no. Začíná to být čím dál zábavnější. Jo, bylo to velice. Čili mimozemšťanky takový. Mimozemšťanky. Musí to proto být nějaký lepší slovo proto v češtině, ne? To se podívám po pořadu potom. Okay. Ale, no tak to si hrála v řadě filmů, že jo? Jo, udělala. A chtěla jsi být herečka? Víš co? Co? Jo, mě filmy opravdu velice bavily. Ale bohužel jsem neměla velkou výběru, protože jsem buď byla mrtvá krasavica, nebo jsem byla někde z Outer Space. A já jsem jako chtěla hrát jako člověka. Jako hrát. No, tak když člověk hraje mrtvý, jak si moc nezahraje, no. Jako není to lehký furt být mrtvé, ale... Není, no. Není. Je to trochu nuda. No, ale takže to bylo vlastně součást toho modelingu a pak si začala, nebo pak vlastně si se věnovala psaní. No, to bylo až po tím, jako co mě v Hollywoodu řekli, to si ještě pamatuju, protože pořád jsem chodila na, já nevím, jak se to taky zase... Že, casting. Ne, děkuji. Český řekni. Casting. Vy nějak říkám. Přebíráte slova dnes z angličtiny. No, nám došli český. Jo. Za prvé a za druhý si malinko hrajem na Ameriku. Casting a čekuj to a show. Tak. Computer, říkáte computer? No, my neříkáme, na to máme svoje slova. To zase tam, kde bychom měli říkat computer, tak říkáme z nesmyslných důvodů počítač, když to nic nepočítá. Počítač by bylo tady tohle, ne? Jako kde počítáš? No bylo, ale protože komunisti neměli rádi anglický slova, tak vymysleli některý, jako třeba počítač, místo computer. Taky vymysleli třeba místo video magnetoskop. To se ale nechytlo. No, ale... Ty komunisti nebyli moc chytří, ne? Jak na co? Jak na co? No a já tady některý z těch knížek mám. Jedna z posledních je ten Ptačí sněm, ne? Ale po ní je ještě jedna. Po ní je ještě jedna, ale ta ještě není vytištěná. Pak ještě byl Darwin, ten Ptačí sněm vlastně byla knížka pro dospělý. Ano. Ale takový první velký úspěch byla Zeď, to byl velký úspěch, že? To byl velký úspěch, že to bylo vlastně o tom, co se dělo, jak jsme říkali, o těch pomníčcích a za toho rozdělení mládí. Rozdělení toho světa, že jo? Rozdělení světa. Pak byla knížka o Praze, Tři zlatý klíče, pak byla knížka o Darwinovi, která nebyl nejlepší nápad v Americe, protože 2/3 lidí v Americe nevěří evoluci. Pak byla knížka po Galileovi, to taky nebyl nejlepší nápad, protože ten vlastně byl odsouzený tím Vatikánem asi na 350, takže někdy já jsem udělal takový chybný kroky. Takový chyby, jo, ten Darwin tady zrovna... Jsem tady nevyrůstal právě. Jo, že člověk nemá ten přesnej cit. Ne. Ale na druhou stranu, bylo něco z Česka, co bylo důležitý pro tu tvoji práci v Americe? Jako co já myslím, že všechno, já myslím, jo. Že vlastně všechny ty knížky jsou takový mix toho, co jsem se naučil z českých pohádek a od pana Trnky a pak jsem to převedl. To je pravda, že ty jsi měl štěstí, že jsi studoval u Trnky? Já jsem studoval u Trnky, u pana Jágra, pak a u pana profesora Hofmeistera. A vlastně jsem to tak jako smíchal. A výhoda zase té Ameriky je, že třeba když udělám jednoduchou knížku pro malé děti, tak nikdo neřekne, jak si to dovolujete, máte svůj styl, ale řeknou, to je zajímavý, on zkouší něco jiného. Něco jiného. No ale když jsi přišel, nebo ty jsi tady vlastně pracoval, pak jsi se rozhodl, že tady zůstaneš, protože jsi tady měl práci, tak ses nevrátil domů. Já jsem vlastně tady přišel, jsem pracoval, měl jsem tu práci. Pořád jsem si dopisoval, jestli bych tady nemohl být díl, že by to bylo výhodný pro českou animaci, kdybych se dozvěděl víc. Oni říkali, že ne, že mám jít zpátky, až jsem tady prostě byl. A pak jsem potkal svoji ženu, která je Američanka, takže i v roce 89, ještě když přijela první vláda vlastně s panem prezidentem Havlem, tak říkali,
chceš být třeba velvyslanec v Senegalu, nebo nechtěl bys si něco... No, to byly zlatý časy. To byly zlatý časy a já na to nepřistoupil, to bylo, tak jsem tady skejsnul. To vypadalo, že Frank Zappa bude nějakým zvláštním velvyslancem. Tak to bylo a oni říkali, že musí si pořídit saka, že s tím Frank Zappa už ne. Ne. No, pak se zjistilo, že jenom v Americe nevědí, kdo je Frank Zappa, jinak všude to vědí. Ale u nás byl jako... Ale u nás byl nic. Milovaný. Ale, no tak to bylo tohle období, ale to muselo být jaký docela těžký. To bylo asi 5 nebo 6 let těžkých. A to mi právě pomáhalo, že jsem si říkal, jiný Češi to taky dokázal, a to právě tady paní Pořízková to jméno a Rik Ocásek, tak, pardon, Okejsek. Tak... Ty jsi na ně byl nějak fixovaný? Ne, to byly ty jména veškerý český, který jo. Já jsem si tím dodával jako Kuráž. Sílu, že to dokázali, takže já to dokážu taky. No ale co to znamenalo to dokázat? Jako, že jsi kreslil hodiny? Ne, znamenalo to, že zaplatíte nájem a nemusíte pít levný pivo nebo něco. Tak to bylo ne, ale dokázat. Jak se projevovalo to, já to dokážu, jako, že budu Já kreslit. Jsem pořád kreslil. Pořád kreslil. Krásný úsměv je, není špatný. Jo, to v Americe je to strašně nutný, mít krásný úsměv a tady tenhle je úplně falešný. To je, hele, moje zuby, doopravdický zuby, jsou takový docela malinký a mám díry mezi každým. Já bych to zuby. Podrobně nepopisoval. To není tak důležitý. Teď tady máme pana zubaře. My tady máme hezký jo. Večer s váma, no. Pavlíno. A vy nám z toho děláte denní realitu. No, tak to. Druhá věc je, kdo vám to dělal, děte Klinhartovi? No já jsem tady o panu nevěděla tenkrát, je to strašně Já to možná předělám, ale eventuálně. Tohle. Bude to ne, vůbec tak ještě? Ne tak není důležitý, myslím. Ne, ale bude to? Bude předělat? No. No já, kdyby to chtěla, tak jo, ale já myslím, že nepotřebuje. Ne, ale jestli to někdo nemá v takovém stavu, že už to nejde opravit? Ne, vždycky může opravit. Vždycky může opravit. Vždycky může, samozřejmě. No a... Co je teda ten hlavní element toho, co vy považujete za ten váš ohromný úspěch? No, tak já myslím, že nejdůležitější věc je, že člověk musí mít rozhovor s tím pacientem. Musí vidět, kdo ten pacient je a co chce. Co protože chce? Každý chce něco jiného a když dáte jemu to, co vy chcete a to není to, co oni chtějí, tak není spokojený. Není spokojený. Tak musí člověk nejdřív se rozmluvit a mít konverzaci a co hledají a co se jim nelíbí a co by chtěli a pak my bereme fotky samozřejmě a podíváme se na toho člověka, je mladý, no. Starý. A co je takový hlavní omyl teda třeba těch pacientů? Že přijde a chce něco a vy víte, že to je nesmysl. Robí. Jo, no tak první věc, co je problém, když pacient přinese fotky. Přinese fotky někoho. Já přinesu fotku Pavlíny a řeknu tohle. No tak oni se dívají na Pavlínu, na její zuby taky, ale chtějí, aby vypadaly jako Pavlín. Jo, a to, tak to je trošku problém. Tak musíme ale taky zjistit. Musíte říct, my tu děláme jenom zuby. Jo. Takže... No, ale některý lidi přinesou hodně fotky, nebo přinesou fotky 70-letá žena přinese fotku sebe, když jí je 20. Jo. A chce vypadat jako 20-letá, tak musíme na to Tam ještě na fotce jak hryže jabko, ne? Jo, všecko. No, to je problém. Ale, čili vy vlastně neří, musíte se sjednotit s tím pacientem, co je možný. Co je možný, protože hodně lidí chtějí věci, co nejsou možné a dívají se na sebe tak, že není to realistický, že to můžou mít. A když my pak vememe toho pacienta a řekneme jim, že jim to uděláme, nebudeme moci to udělat.